je soudu jen tehdy, když to vypovídá zodpovědnost a znalost následků vlastního jednání. Důležitější než výsledek je usilovnost snahy dosáhnout plnosti času skrz smysl malých činů. Když olej sklopí dřevo a ty pochodeň co zapálíš, dokážeš jí k vatře přiložit. Dokážeš jí k vatře přiložit. Hradborský štítů majáky hoří, jak odpoví, když staneš. Před hradborský štítů majáky hoří, jak odpoví, když staneš. Před hradborský štítů majáky hoří, jak odpoví, když staneš. Před hradborský štítů majáky hoří, jak odpoví, jak odpovíš. Jak odpovíš.